SBI International uvádí. Teror na síti. Co děláš? Funguje ti Spotify? Jo, proč? Já nevím. Ten můj blbne. Nejspíš tě hacknul Alex Freeman. Mě to udělal a všechny playlisty mi změnil na Jasona Derula. Ještě se zlobím, že mi změnil všechny kontakty na postavě z Harryho Pottera. To je kreten. Sebe dal jako Voldemorta. Spíš měl být Neville Longbottom. Moje máma byla Bellatrix Lestrangeová. Tak to se trefil. Hele, co tahle tvářenka? Vypadáš jak víš co. Vidíš, proto tě potřebuju. Mimochodem, moje máma je teď na Snapchatu. A proč? Ráda bych řekla, že se snažila znovu připojit, ale spíš se jí to prostě líbí. Co děláš? Nejhorší lety na světě. Dívám se na lety do Barcelony. Casey, my pojedeme do Outlooku, na tohle kašli. A co jako, Barcelona má kulturu. Jasně, a Pula má pláž. Barcelona jí má taky. A stejně, za tak málo peněz nikam nepojedeme. Casey? Co? Nathan. Ach, neříkej to slovo na n. Raději se koukni. Na co? Jeho tweet. Nesleduju ho, co tam je? Není to pěkný. Tak to přečti. Zřejmě nikoho nepřekvapí, že Casey Jacobsová bere antidepresiva. Strávil jsem s ní jednu noc a dostalo mě to do deprese. Jak tohle může napsat? Jsi v pohodě. Ale já to nikomu neřekla. Tamara? Ne, ty jsi jediná. Byl u tebe, třeba ty prášky viděl. Casey, já jsem to neřekla. Jo, jasně. Pane bože, ne. Uděláme tohle. Co? Ty víš co? No, ne, Megan, nech už to tak. Co? Kde pak? Dluží nám to. Čau, Alex. Ahoj. Co byste chtěli, holky? Díky, že s kámošce hacknul Spotify. Myslíte, že nemám na práci nic lepšího, než napadat účty? My víme, že nemáš nic lepšího. Teď nech to porno, musíš nám pomoct. Nekoukám na porno. Už jsi viděl, co ten kreten Nathan Lake právě tweetnul. O, ty prase. Neříkej ty prase, Alex. Ani nevím, že jste s Nathanem od sebe. Je mi líto. To nemusí, je to parchant. Co tedy chcete, abych udělal? Heknul toho šmejda. Megan. Co? No tak, jen to udělej. Počkej. Nathana Lega neheknu. Proč ne? Hádej, vždyť by ze mě vymlátil duši. Jak by o tobě věděl? Jo, jak asi ty genie. Každý ze školy, koho heknou, to svalí na mě. Na to směl myslet, než si to začal dělat, Voldemorte. Fajn, trhni si, Megan. Já jsem heknul jenom dva lidi. Skvělý, tak se vrať ke svýmu pornu, ty lůzre. Sakra. Jack je tady. Počkej, ty jdeš ven? Napiš mi, jo? Nebude to Jackovi vadit? Mám tě ráda, Rajdo. Já tebe taky. Zřejmě nikoho nepřekvapí, že Casey Jacobsová bere antidepresiva. Strávil jsem s ní jednu noc a dostalo mě to do deprese. Ano? Co se děje? Nic se neděje. V kolik chceš jíst? Zatraceně.
Nevím, nemám hlad. A kdy ho budeš mít? Já krucinál nevím, jasný? Můžeš mi dát pokoj? Ježíši Kriste. Ahoj, Casey. Co je? Pořád si to chceš vyřídit s Nathanem Legem? Ano. Proč jsi to rozmyslel, Hackre? Chtěl jsem už předtím. Ale Megan, nemůžeš věřit, že udrží jazyk za zuby. Je tvoje nejlepší kámoška navždy. V téhle dekádě neříkáme kámoška, Alexi, ale jo. Často tě oslovuje Raido. Obě si tak říkáme, idiote. Kde je teď? Tak pomůžeš mi, nebo co? Klikni sem. Nathanův profil. Užij si to. Ta erektilní dysfunkce mě vážně otravuje. Až tak moc, že si ten svůj ochablej vztek vylejvám na ženách. Modlete se za mě a můj patetický penis. Nathan, pusu. Mrkni na Twitter, hned! Mám o tebe strach ve škole. Pěkně hnusný tvot, ubohý ochablý lek. Velká sranda. Neskutečný, jak se to udělalo? Ha, zkus Viagru, Nate. Viagra možná není pro Nate dost silná. Ha, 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 začnu ti říkat povadný. Užij si to. Pěkná aliterace, Casey. Díky, Trixie. Přijdeš mi jako pan Trix, angličtina? Mrkni na odezvu. Hostej, Frappling. A studa. Prča. Jako mouchy na lep. Hele, Alexi, pojď na Skype. Proč? Chci tě vidět. Stydlín. Krucinál. Kdo sakra... Kdo jsi? Sedíme spolu na angličtině. Ne, nesedíme. Ahoj, tady Megan. Nechte vzkaz a možná se vám ozvu. Ahoj, Raido, hele, promiň, já vím, že jsi s Jackem, ale můžeš mi brnknout? Myslím, že někdo je online. Co je jako Alex? No, prostě se mi ozvi. Sakra, odprejskni. Vím, že nejsi Alex, takže s tím můžeš přestat.
Kdybys chtěla někoho hacknout, kdo by to byl? No jasně. Tak dělej, ukaž se. Jsme sami. To je fukné. Jo. Dveře zavřený. Jasně. Přísaháš? Jsou zavřený, hackere. Kdo jsi? Fanoušek? Fanoušek čeho, ty exote? Tvých tweetů. Jestli cestování rozšiřuje znalosti, proč je Ben pořád hloupý? Tvoje šaty. Tvoje anonymní posty. Nejhorší lety na světě. Jak tohle zatraceně dělá? Nemůžu prostě přestat nakupovat něco. Uvidím a umírám smíchy, tohle žeru. Jsou to jen věci, bez kterých byste asi mohli žít, ale nejde to. Sestříhala jsi to? Jsem obrovská faninka Kumon ve stylu blazeru. Jo. A můžete je otevřít a zavřít, když otočíte vrškem. A můžete je otevřít a zavřít, když otočíte vrškem. Chytra. Je to dokonalý neon, jaký hledám. Nikdy nevím, co vybrat. Je to dokonalý neon, jaký hledám. Nikdy nevím, co vybrat. Tohle je mucho, mucho dostupné. Mucho, mucho dostupné. Tenhle mám nejradši. Kde jsi ji našla? Takže nechodíš do Northfield Grove. Jak to víš? Protože tuhle holku by si zpamatoval. Otrava. Proč věčné mládí? Pokrytče. Proč Alex Freeman? Dostala jsi mě. Je lehčí, když nikdo neví, že jsme to my, ne? Můžeme psát, co chceme. Aniž by nás někdo soudil. Můžeme dělat cokoliv. Tak to ani podělanou náhodou. Tohle bys Ahoj, měla vidět. Ahoj, tady Megan, nechte vzkaz a možná se vám ozvu. Ahoj, Rajdo, promiň, prošvihla jsem tvý volání. Mrkni se na Instagram, nějakej blbec se navezl do Alexe, do mě a teď i do tebe. Prostě mi brnkni. Tvoje nejlepší kámoška vyvěšuje fotky každý den. No a? Žádný tvoje fotky víc jak měsíc. Proč ti to vadí? Pomáhám obětem kyberšikany. Já nejsem. Mám hotový oběd. Musím jít, promiň. Co máš k jídlu? Kuře. Závidím. Tak ahoj. Ahoj. Ah!
Sakra, sakra. Sedni si. Odlož ten telefon, Casey. Bože, venku ne. Juchu. Než mě zavřeš, je tu něco, co bys měla vidět. Na Instagram dost neslušný. Casey? Už jsme sami, Casey? Já vím, je to hrozný. Zním jako Stephen Hawking se zácpou. Co to sakra je? A ano, já tě taky dobře slyším. A teď se posaď, Casey. Co jsi udělal s tou fotkou? Zatím nic. Proč jsi ji udělala, Casey? Já nechtěla, to Nathan mě donutil. A navíc to byla jen ta jedna. Ale, Casey, lež jako věž. Napočítal jsem jich nejmíň 5. Nathane? Jestli seš to ty, tak začnu všem vykládat, co jsi mi říkal o tvý vámě, že vyvedla ve Weston Supermare. Mohla jsem to dát na tweet, ale nedala. Co pak asi mohla vyvést Nathanova máma ve Weston Supermare? Prosím tě, Casey, vážně si myslíš, že by Nathan Lake tohle dokázal? Co to děláš? Protahuju si svaly. Ne, počkej, ukaž mi to ještě znova. Ne, je to spíš. Přestaň mě kontrolovat. Musíš si pospíšit a přijít sem. Vážně začíná to být trapný. Je jak háravá fena. Počká, až bude na vejšce a přizná se, že je lesba. Bože, a my pak takový, Tamaro, snad nejsi lesba. Kdo by to kdy řekl? Celou dobu si sem chodila. Když jsme se zrovna přelíkali a pěkně v klídku si s nás prohlížela a my jsme zatím neměli ani tušení. Ale hned příště jí něco řeknu. Jako třeba co? Jako Tamaro? Ty jsi fakt děsná lesba. Přiznej to. Co to děláš? Tohle je Tamara, že? Počkej. Řekla jsi, že se musí přiznat. Počkej, co to děláš? Ne! Ne, prosím, nech toho, co... Přestaň! Ne, počkej, ukaž mi to ještě znova. Ne, je to spíš... Co to děláš? To nic nebylo. Vážně začíná to být trapný. Je jak hárová. Teď si představ, kdybych tohle udělal s tvými speciálními selfiečky. Víš, co se stane holkám, když se takový fotky dostanou ven?
Jestli se to pokusíš zavřít, jestli se budeš snažit odpojit router, jestli odejdeš z pokoje, fotky půjdou do éteru. Co chceš? Trpělivost, Casey. Nejdřív chci, aby jsi se sedla. Dívej se, na Twitteru vypukla bouře. Ach, bože. Tamara vyšla s pravdou ven? Pěkný video. Stejně jsem věděl, že je to lesba. Nebuď tak smutná, Casey. Ty jsi mě naštvala první. Co to má znamenat, Casey? Lhala jsi mi, Casey. O dveřích. Nebyly zavřené, že ne? Přísahala jsi. Co jsem ti udělala? A na žádné kůře k večeři si taky nešla, že ne? Už žádné lži, Casey. Jen pravdu. Řekni, slibuju. Fajn. Řekni, že slibuješ. Slibuju. Pověz mi, na co myslíš, Casey. Ahoj, tady Megan. Nechce vzkaz a možná se vám ozvu. Pověz, na co myslíš, Casey. Přemýšlím, co kámoši udělají, až zjistí, že moje webkamera byla napadena a že jsem to nebyla já, kdo zveřejnil to video o Tamaře. Myslím na to, jak tě vystopujou, najdou tě a jak tě dají přes zubu. Tuk, tuk. Tuk, tuk. Kdo tam? To se nikdy za nic nedozvíš. Určitě je ti přes 30. Podle toho, jak mluvíš. Podle těch výrazů, co používáš, mluvíš jako rodič. Že jsem se trefila. Kolik je ti? Řekni mi o sobě jedinou věc. Jaký máš vlasy? Nebo máš pleš? To je ono, že jo? To mě mrzí. Slyšela jsem, že to může být hodně traumatický, když muž středního věku přichází o vlasy. Proč myslíš, že jsem muž? To není fér! Ty o mě víš úplně všechno a já a tobě vůbec nic. Zvedni to. Do toho. Vem ten telefon. Co to sakra je, Tamara šílí? Hej, Casey. Zní ti to povědomně? Ahoj, tady Megan. Vzkaz a možná se vám ozvu. Přemýšlím, co kámoši udělají, až zjistí, že moje webkamera byla napadená. Myslím na to, jak tě vystopujou. Najdou tě. A jak tě dají přes hubu. Casey. Když dokážu ovládnout tvůj počítač, vážně si myslíš, že bych tě nechal si hrát se smartphonem? Proč tohle sakra děláš? Řekl jsem ti to. Pomáhám obětem kyberšikan. Vážně? A jak mi tohle sakra asi tak pomáhá? Au, to bolí. Moc směšný. Co je na tom kruci k smíchu? Myslíš si, že ty jsi oběť? Ty nejsi oběť, Casey.
Ty jsi kyber tyranka. Já, že jsem kyber tyranka. Tak se na to podíváme. Najdeme tolik příkladů. Nemůžu nějak přestat nakupovat. Jsou to jen věci, bez kterých byste asi mohli žít, ale nejde to. A tohle je jako kyberšikana. Něco uvidím a ihned se do toho zamiluju. Zesměšňuješ lidi na internetu. Jak bys to nazvala? Jsem obrovská faninka Kimon, ve stylu blazeru. Tohle je typ holek, co šikanují ošklivý a tlustý děti ve škole. A proto je správné je šikanovat online? To není šikana, je to... Je to sarkastický. A co pan Soft? Nathan, co je s ním? Erektilní dysfunkce? Umí si představit, kolik posměchu kvůli tomu schytá? To nebyl on, že? Ten tweet si poslal ty. A ty se snad tím ani nezamyslela. Co ode mě chceš? Tři věci. Za prvé, chci, abys přiznala, co opravdu jsi. Co, tyranka? Potom chci, aby jsi uvědomila, komu jsi ublížila. Nathanovi? A hloupým maniačkám? Co jí? Srazila si ji k zemi. Jennifer Lee nesrazila. Oh, bože, je vážně příšerná. Jak jsi ji poznala? Říkala jsem ti to, chodila o rok výš. Vážně ti přijde směšná? Věčné mládí, to jsi ty, že jo, Casey? Když se zpěváci nechají příliš oblbnout X-faktorem. Steer Pike, podtržítko 84, haha, příliš blbý pro X-faktor. Alice, podtržítko DR1, děvka bez talentu. Mike Turite, jdi si dát savokoktejl. You are Paltomy, vojel se mi a chytil chlamydie. Mike Turite, přesně ten typ umělý mrchy, co by měli zničit. To jsem já nepsala. Ale začala si to, Casey. Hodila si granát a utekla. Bylo to venku, já to jen sdílela. To není všechno, co jsi udělala. Co třeba Mou? No tak počkej. Mou Lestrová? Jak to, že to nevidě... Přečti to. Nahlas. Jen... Jmenuji se Mou Lestrová, jsem teď ve vedení Columbia Records. Měla bys zájem nám to podepsat? Columbia. Ahoj, Mou, ano, děkuju za váš vzkaz. Byla bych na vrcholu blaha, kdybych s vámi zpívala, to by bylo super. Ahoj, já... Mou, ano, byla bych přímo na vrcholu blaha, kdybych zpívala s vámi. Wow, právě teď wow, dáváme wow, dohromady wow, úplně novou dívčí kapelu. Jasně, dívčí. Jako by ses nikdy nevydával za jiný. Byla bys vážně dokonala. Dělám to, abych pomohl obětem kyberšikany. Tohle dělá každý. Nathan a Stuart Gorton předstírali, že jsou ruská tanečnice a flirtovali s Kylem Harrisem týdny. Kyle s ní plánoval budoucnost, myslel, že je to láska a celá škola o tom věděla. A ty myslíš, že je to v pořádku? Ach, vidíš? Takhle poznám, že jsi starej. Seš úplně vedle. Jasně, že to není v pořádku, je to zatraceně hnusný, ale je to normální, stalo se to a my s tím musíme žít. Tak jako Jennifer. Proč? Co jako udělala? Ty to nevíš. Ne, odstěhovala se. Ahoj lidi, v tomhle videu vám chci jen říct, že je mi líto, že nová webovka ještě nefunguje.
Vím, že většina z vás mě sledovala ze správných důvodů a děkuji vám za vaši lásku a podporu. Ale bohužel nepřátelé, kteří mě sledují všude, kam se hnu, mě donutili změnit jméno domény a vytvořit novou stránku. A chtěla bych říct těm, co mi posílají fotky mrtvých zvířat, že s vámi určitě není něco v pořádku a potřebujete pomoc. Těm, kteří se těší na moje další nahrávky, můžu prozradit, že pracuji na vlastních nových písničkách na skvělé téma podzim, a to proto, že právě podzim miluju ze všeho nejvíc. No, teda kromě jara. Je důležité, aby si nenávistní lidé uvědomili, že vyjádřit kreativitu je základní lidské právo. Aha, proč tohle to dělá sama sobě? Žádná nenávist. Žádná. Mír všem. Pravidlo jedna. Nekrmte provokatéry. A tohle video už taky jistě zaplavili. Haló? Kruci. Jennifer. Jennifer? Nezlob se. Nechtěla jsem ti ublížit. Měla jsem tu svou pusu držet na úzdě. Neměla jsem právo tě soudit. Pravda je, že jsem na tebe vždycky žárlila. Ve škole si vypadala tak spokojená sama se sebou. A pak ses online s úplným klidem vystavila, aby tě všichni viděli. A to je tak cool. Já bych to nikdy nedokázala. Já mám falešný jména. Což ze mě dělá zbabělce. Nejspíš. Dojemné, Casey. Dokonce skoro pravdivé. Ale já nejsem Jennifer. Co to je? Holky v Jennifřině nové škole se na Halloween oblékly jako ona. Fotky poslali členům její rodiny. Tohle jsou svině. Ty, co to udělali. Tohle je přece sprostý. Tak proč všechno házíš na mě? Protože ty jsi první napadla její video. Začalo to tebou. Stalo by se to tak jako tak. Udělal by to někdo jiný. To nemůžeš vědět. Můžu, jednoznačně. Protože jestli existuje něco, co víme všichni, tak to, že na netu se kritizuje všechno. Věděla to i Jennifer, když vyvěšovala svoje videa. Nebo ne, Jennifer? Já nejsem Jennifer. Ale ano, to jsi. Jsi Jennifer Lee, protože vinit mě z toho všeho kvůli tomu, že jsem byla první, kdo to video zveřejnil, je přesně ten druh otřepané sentimentální blbosti, s jakou by Jennifer přišla. A přímo dokonale sedí k identitě oběti. Jen se na mě podívejte. Víš, proč tě lidi šikanujou, Jennifer? Je to proto, že si o to říkáš. Páni, dobrá práce, Casey. Teď mluvíš jako tvé pravé já. Jako tyran. V tom případě jsme tyrani my všichni. Nebo ne, Jennifer? Já nejsem Jennifer Lee. Co je to? To neudělala. Jennifer si myslela, že když vyvěsí tohle, nechají ji provokatéři na pokoji. Zmýlila se. Steer Pike, podtržítko 84,
Ubohá snaha. 99 Batman, 99 mrcha, co si vynucuje pozornost. Umím si to přečíst sama. Plamínek, podtržítko, 7, podtržítko, plamínek. Zkus ruku z druhé strany, budeš víc krvácet. Nemusíš to číst nahlas. Chceš vidět její poslední video? Ne. Ahoj. Vy mě asi neznáte. Aha, tohle. To jsem viděla. Její smutný příběh. Dovolte mi říct, kdo jsem. Jdeme na to. Proč to tam je vždycky tak dlouho? Jmenuji se Jennifer. Moji rodiče se rozvedli, když mi bylo 5. Ti moji jsou taky rozvedení. A nepodřídila jsem svět svýmu zpěvu. Žila jsem se svou mámou. Jen my dvě. Moje máma byla nejlepší máma na světě. Když mi bylo 8, začala se chovat divně. Nevěděla jsem to, ale byla moc nemocná. Měla rakovinu vaječníku. To jsem nevěděla. Máma mi umřela, když mi bylo 11. Nic z toho jsem nevěděla. Šla jsem bydlet k tátovi a jeho přítelkyni. Byla jsem doma i ve škole pořád smutná. Ostatní děti si dělali legraci z toho, že mi umřela máma. Mnohem radši jsem chodila na internet, než do školy. Nahrávala jsem videa, jak zpívám. Ráda zpívám, protože jsem to dělala se svou mámou. Nedělala jsem to, abych byla slavná nebo v X Faktoru. Prostě mě to činilo šťastnou. Ale děcka ve škole moje videa vyvěsily a zesměšnily. Nazývali mě děvkou šeredou a psali, abych se zabila. Já to chápu. Je to zatraceně hnusný. Zhroutila jsem se. Léčila se z úzkosti a deprese. Já už to nemusím dál vidět. Ano, musíš, Casey. Můj táta to řekl. Ta pitomá hudba! Začala jsem se řezat. Dívej se na obrazovku, Casey. Nevadí, že mě nemáte rádi. Ale prosím, ukončete tu nenávist. Týrání pokračovalo dál. Přestalo teprve před 2 týdny. Co se tehdy stalo? Zavři to, proboha. Pokračuj. O tom bych přece slyšela. Jennifer se nedostala na titulní stránky. Tam se kyber sebevraždy neobjevují. Ne, ty lžeš! Překvapuje mě, že jsi nezesměšnila její vzpomínkovou stránku. Co pak, Casey? Výčitky. Ale ona byla nevyrovnaná, to s její mámou a kdo ví, co si prožívala za hrůzy doma? Ty jsi byla první provokatér, Jennifer Lee.
Musíš si to přiznat. Ne, to ne, z toho nemůžeš obvinovat jenom mě. Zajímalo by mě, co řeknou tvoji kamarádi, až se dozví, že jsi to začala ty. Nikdo neví, že věčné mládí jsi ty, že ne? Ani Megan. Bude pořád tvoje nejlepší kámoška. Já asi vím, kdo jsi. Ani si nedokážu představit, jak bolí ztratit někoho, koho miluješ. A k tomu ještě zrovna takhle. Já nikdy nikoho nestratila. Moje máma, ta s námi nežije. To ty přece víš. Ty víš všechno. Není v pořádku. Já vím, jaké to je. Mít mámu, která je jiná. A není tady pro tebe. Vím, jaké to je chodit do školy a každý den přestírat, že nemáš problém, když ho máš. A ta úzkost, víš? Já... Tak strašně mě to mrzí. Je mi tak líto, co se přihodilo vaší dceři. Je mi zle z pomyšlení, že i já byla jedním z těch lidí, co jí ublížili. Omyl. Nejsem Jennifrin otec. No tak, macecha nebo nevlastní sestra, chápu to. Taky bych se chtěla pomstit někomu, kdo by ublížil mýmu bráškovi. Nejsem Jennifrina sestra, ani bratr, milenec, nebo kdokoliv, kdo ji znal. Tak kdo teda sakra seš? Proč mi tohle vůbec děláš, ty patetický, zatracený lůzre? Jsem zpátky, Case. Case? Opatrně, Casey. Žádný táta. Jsi tam? Pusť ho dál a nahraju tvoje fotky. Převlíkám se, tati. Jdeš do postele? Co ne? Tak proč se převlíkáš? Vždycky tak prudí. Trhni si, jo? Cože? A, ne, nic, já jen... Chceš s něčím pomoct? Dělám ti něco k jídlu, pojď dolů. Najím se později. No... Stejně pojď dolů. Hraje Barcelona. Počítači tvých otce jsem taky. Co se děje, Casey? Co tvoje máma odešla, dívá se na všechny možné stránky. Můžu dál? Chceš to vidět? Ne! Jsem v pohodě! Prosím! Pohádala se s Megan nebo co? Proč se ptáš zrovna na tohle? Já nevím. Tak fajn, ať už jde, nudím se. Jak mám vědět, co se děje, když se mnou nemluvíš? Začínám nahrávat za 5. Tati, odejdi! 3, 2... Casey? 1... Ne, tati, prosím! Pro tebe slovo soukromí nic neznamená! Nemůžu mít chvilku, abych se převlíkla! Co se to s tebou zas děje? Thank you.
Tak co ode mě ještě chceš? Chceš, abych přiznala, že jsem tyran? Já jsem tyran! Nahráváš si to? Jasně, že jo. Pak si teda nahraj hlavně tohle. Já, Casey, přijímám odpovědnost za sebevraždu Jennifer Lee. Byla jsem to já. Myslíš to vážně? Samozřejmě. Pravdu, Casey. Přísahám ti. Divný. Co je divný? Po celém tom povyku to zní nějak nevzrušeně. Myslím, že je to proto, že je to neupřímné. Podle mě počkáš, až odejdu, a pak všem povíš, že tě nějaký šílený hacker donutil se přiznat. Tak co chceš, abych řekla? Nic. Potřebujeme činy, ne slova. Ale jaké činy? Je čas vzít si svou medicínu. Dnes jsem si už svoje léky vzala, děkuju. A tohle bude tvoje dnešní druhá dávka. Polož si otázku, Casey. Jaký bude život po tom, co zveřejníme tohle? Ale řekl jsi, že to neuděláš. Bude stát za to žít? Udělala jsem všechno, co jsi žádal. Chtěl jsem 3 věci. Uznala jsi, že jsi tyran. Přiznala ses, že jsi zabila Jennifer Lee. Teď to budeš muset odčinit. Prášky nebo fotky. Tak jako tak. Tvůj život skončil. Víš co, Tarnisi? Jednu tabletku, Casey. Co? Všechno, co musíš udělat, abys mi zabránila tweetnout tuhle fotku, je spolknout jednu ze svých bílých pilulek. Jednu? Jedna tabletka, jedna fotka. Vím, co si myslíš, Casey. Nafotila jsi 6 polonahých selfíček? Nebo jen 5? Abych ti řekl pravdu, při všem tom vzrušení jsem sám nějak ztratil nit. Každopádně 5 nebo 6 tabletek tě nezabije. To víme oba. K tomu bychom potřebovali pár dalších fotek. Megan, z toho vynech. Vem si prášek nebo ji zveřejním. Z tvého účtu. Čas vypršel. Ne! Další. Tvoje nejlepší kámoška ze všech. Co to s tebou, sakra, je? Jedna další tabletka tě nezabije, Casey, ale může ti ušetřit trochu Meganiny nenávisti. Čas vypršel.
Ne. Páni, špatná kamarádka. Vem to. A co tahle? Je to jiné, když si to ty, he? Takže s radostí zobeš pilulky, aby se zachránila sebe před zostuzením. Ale je ti jedno, když zničíš život nejlepší kamarádce. Další. Jedna tabletka. Páni, loajalita. Ha, ha, jsi vtipný. Ha, ha, ty taky. Do toho. Jen se směj. Tuhle ti dám zadarmo. Když se ještě zasměješ. Pukám smíchy. Ne. Zasměj se normálně, víš jak. Ha, ha. Ha, ha, ha. Vydá. Já nebyla první. Žene. Já Jennifer jako první nekomentovala. Ovšem, že ano, Casey. Ukaž to. Ukaž mi to. A vezmu si 5 prášků. Věčné mládí. Byla z první. Ano. Ale ty jsi byl druhý. Steer Pike podtržítko 84. Došlo mi to, jak jsi napsal haha. Har har. Takhle to nepíše nikdo. 5 pilulek, Casey. Musíš to tak psát tím slzavým hlasem, to zní líp. Musel se zvyknout takhle mluvit. Ztrapňuješ sama sebe. Takže teď tě můžu vystupovat, Steer Pike. Vezmi si prášky, nebo to všechno zveřejním. 84. Co to je, rok tvýho narození? Vezmi si tabletky. Uzavřu s tebou dohodu. Necháš mě na pokoji? Teď hned. A já pak zapomenu na Steer Pike. O, pane bože, tohle je nejlegračnější video, které jsem kdy udělal. Vážně? A kolik jsi takových udělal? Kolik dětí jsi dohnal šikanou k smrti? A co Jennifer? To ty jsi nejvíc pronásledoval, ty jsi za to zodpovědnej. Ty zvrhlej hajzle. Chtěl jsi mě předávkovat? Píšu dopis na rozloučenou. Najdou ho vedle mě. A pak si najdou tebe. Možná. Ale ty budeš mrtvá. Stejně vyhraju. Teď spolkni ty blbý prášky, nebo budou tvoje fotky navždycky na netu. Volá ti Megan. Promluví s Megan a zničí mi. Case? Mám její fotky s Jackem. Já s ní ale nemluvím. Hele, nic mi do toho není, Case.
Ale zní to, jako by brečela. To je mi fuk. Řekni, ať už nevolá. Skvělá práce, Casey. Mimořádná. Teď je jen jeden způsob, jak ukončit tu bolest. Case. Vážně mě už začíná štvát. Řekl jsi mi, že s ní nechceš mluvit a ona chtěla, abych ti předal vzkaz. Mám ti vyřídit, že ať se děje cokoliv, ona ví, že to nejsi ty. Jasný? Tady ten vzkaz končí. Ještě jednou nás přeruší, Casey, a budu muset přistoupit k činům. Casey? Ne, Casey. Ty pitomá šeredná děvko. Teď musíš začít znovu. Počkej, kam jdeš, Casey? Casey? Zůstaň, kde tě můžu vidět. Musím to vyčistit, než to zaschne. Není nic horšího, než puch z vratků na koberci, nemyslíš? 3 vteřiny a všechno to jde ven. Jednou. Megan pozvracela mámě celý pokoj. Drhli jsme ten koberec hodiny. Smrděl pořád. To ta malinová vodka. 3. Svedli jsme to na mě. Aby neměla zaracha. 2. Udělala by to pro mě taky. Vyděsím tvůj zadek, Casey. Vyděsíš? Vyvěsím, mrcho. Máš problém s prsty? Zpomal. Klídek. Tak do toho. Vyvěz, co chceš. Tvůj život skončil. Vážně? Co jako uděláš? Chceš přijít sem? A hacknout moji rodinu? Hacknout moji nejlepší kámošku? Což mi připomnělo, že jí musím zavolat. Zůstaň se mnou. Řeknu ti, kdo opravdu jsem. Slibuješ? Slibuju. Ty mi to řekneš? Nechtěl jsi. Já myslela, že spíš máš mnohem víc zajištěnou IP adresu a já, že nikdy nezjistím, kdo vlastně jsi. Ale víš co? Je mi to jedno. Co jsi, když s tebou přestanu mluvit? Jsi nic. Case.
tati! Tati! If you've been affected by the issues raised, there is support available online at channel4.com/support. The most disastrous date night in history, big new drama from writer Russell T. Davis, Cucumber, starts next Thursday at 9. Next tonight, creative ways of topping up the pension in My Granny, The Escort.